Romane, klobouk. A mě, že mu se mu to říkal dvakrát, to je tele. Kamarádi, zapalte oheň. No, právě. Takže kamarádi, říkám vás na úsadě nebeští jezdci a chtěl bych předem vzpomenout na kamarády, který tady nejsou mezi náma. Takže já osobně třeba bych chtěl vzpomenout na mého bráku Bocmana, který už tady není 30 let, na Tomáška, který tady není už 15 let a byl bych rád, aby další písničkou jsme je tak nějakou pozdravili a zapálili tady nějaké ty svíčky, které tady ještě každý rozložili. Děkuju vám.